To je stan, jo? Ne, to není stan. To je moje koloběžka. No to je přikrytá. Aby nezmokla, jo? Aby nezmokla. Je elektro. Elektro nemůže zmoknout. Já ti ještě víc kryju, jo? Dobrý, Bůše, dělej prdaka. Já chci palit. Uspal zcela hubovkou. No, tak to jo. Já to mažu to video. Nemáš. Nemažu. Sanda. Ale já chci taky palit, víš. Jo, ale to dělám já z bezpečnostních důvodů. Já jsem pálil už u babičky. A já taky palím. Ty jsi teda nikdy nepálil. Já palu. A nemáš o tom zkušenosti, Brasku? Mám. Nemáš. Mám, já doma pálím. Možná jsem se dvakrát spálil o ty tvoje blbý videa. No tak to teda moc nehodí. A kousí to rychle vodu. Vodu. A tak proč to neseš pryč? Kam? Kde je voda? Tak neunesli. Rej. No, něco tady hodně. Tady hodí. Ale už zase Jo, oni zapaluje. tady pálí. Co děláš? Nadej. Co děláš zase? On má ty videa furt. Tak ty co Já chceš? jsem říkal, že žádný oheň dělat nebudeš. Neser mě, postříkej to. Ne, ty to už hlasuje. Dobrý, už to máš uhlasený. No. Je to, Uhaž to pořádně. to je uhlasený. Není. Co je na tom neuhlasenýho? Vidíš, že to kouří? Tady. To je suchý už. Zkus ještě něco zapálit, tak To je horký. Horký. To je ještě horký furt. To bylo horký. ještě vemeš jednou sirky do ruk.